Wie oft wurden Sie schon vom Nebel gezwungen, zu bremsen oder gar anzuhalten? Ein vertrauter Ort, was war im Nebel noch davon zu erkennen? Haben Sie sich schon einmal im Nebel verirrt? Kennen Sie die Stille, wenn man vom Nebel umgeben ist? Mit dem Nebel ist es manchmal wie mit der Liebe. Aus der Ferne und auf dem ersten Blick erscheint es alles wundervoll. Ist man aber darin gefangen, kann einem Angst und Bange werden. Man kann sich verirren. Man kann den Überblick über die Dinge um sich herum verlieren. Unversehens kommt und verschwindet er. Er ist faszinierend, überwältigend. Ihre innere Stimme gebot Ihnen, stehen zu bleiben und genauer hinzusehen. Vielleicht haben Sie auch zum Handy oder zu Fotoapparat und Stativ gegriffen. Denn das hier ist zweifellos ein Erlebnis wie die oberen 10.000. Aber wissen Sie eigentlich, wo diese Faszination herkommt? Eine solche Szenerie entsteht doch nicht einfach nur so. Was steckt dahinter? Vielleicht reichen Ihnen ja bloß meteorologische Erklärungen nicht aus. Da sind Sie nicht die Einzigen. Um die Landschaft des Erzgebirges ranken sich viele Sagen. Hier kriechen die Geister aus ihren Löchern, der Nebel zieht eigentlich nie ab. Und wenn doch, dann pfeift stattdessen der Wind. Angeblich will keiner hier leben, am wenigsten die Leute aus der Gegend unten an der Eger. Seit man die meisten Bergwerke geschlossen hat, laut in den hiesigen Wäldern wieder die Gefahr. Arbeitslose Bergleute sind harte Burschen. Manchen jagt das Erzgebirge Angst ein. Andere studieren seine ruhmreiche Bergbauvergangenheit. Wieder andere sehen in den allgegenwärtigen Örtlichen eine Verdienstmöglichkeit. So wie ich zum Beispiel. Der alte Hannes aus Seifen erzählte mir eins von einem Erdspalte, die die Reviere Bergstadt Platten und Zwitten wieder voneinander trennt. Sie seien dort entlang gegangen und hätten Steine in die Tiefe geworfen. Ab und zu hätten sie von den unten schreckliche Flüche gehört und so seien sie schnell weggelaufen. Um 1860 war das Bergwerk noch nicht ganz verlassen. Inzwischen ist es aber verwaist und ich weiß, was man mit so einem Bergwerk anfangen kann. Man kann ein Besucherbergwerk draus machen. Man kann Touristen aus den Städten am Fuße der Berge dorthin einladen, Eintritt nehmen, Tee, Bier und Schmalzbrote verkaufen. Ich bin ein harter Bursche, bin für Marie Curie im Joachimsthal eingefahren und im Winter arbeite ich als Schneeräumer. Das ist gutes Geld, aber eine schreckliche Schinderei. Und der große Krieg hat einen auch gelehrt, nicht zu zaudern und unbeirrt voranzugehen. Ob Deserteur oder nicht, jeder ist reif fürs Bajonett. Jeder tschechoslowakische Deserteur, Legionär, wie sie sich heute nennen, hat seinen eigenen Tabakladen. Und wir, die hier drin Österreich-Ungarns, wir haben nichts. Höchstens ein zugewuchertes Erdloch. Zum Glück konnte ich das frühe Bergwerk Susanna zu einem sehr günstigen Preis anmieten. Hier gibt es eben noch Leute, die vor einem Kriegsveteranen Achtung haben. In der Stollensohle gibt es noch alte Türstücke und Reste abgeschlagenen Materials. Offensichtlich hat hier jemand nach Quergängen gesucht. Aber Sapperlot, hier gibt es eine Einbruchstelle. Da komme ich nicht weiter. Beim nächsten Mal muss ich meine Schneeräumtruppe mitnehmen.
Diesen Kerl ist kein Gewicht zu schwer. Das sind wandelnde Dampfmaschinen. Hele, já si myslím, že tady to pár lidí nedá. Budou mít závrať. A tady se budou lidi otáčet snad a půjdou zpátky. To není možné. Ale jako co s tím potom? No musíš to nechat zasnutý. Tak koukám, že elektrikáři ještě nevyrazili. No máš 3:15 a nic. Tráky visí a nakonec je to teda tady a domluvili jsme si, že to bude na tom bavu. Domluvili jsme se tamhle. No dobře, tak se... asi měli důvod, ale tady to zrovna asi není ideální místo. Teda. A mě to moc svítí. No, je to zbytečně, je to bílý a nevypadá to dobře. A to světla vidím, že jsou, to jsou, je to docela pěkný. Ne? Jo, vypadá to hodně dobře, vypadá to dobře, že to fakt nesvítí jakoby do obličeje. Mm. A něco vlastně potřebuješ, tak si přisvítíš tou čelovkou. Takže na to píři koukám, že už nám sem pronikli, že je nejvyšší čas ukončit práce tady. Přesně tak, ale ten už spí, ten je dobrý. Jo. Co mu už neublížíme. Jo, netopír velký. Jo, to už poznáš. Jo. A dokonce, ne, tohle není odkrouškovaný, takže nějaký novej. Ten tu loni nebyl. Ten tu loni nebyl, přesně tak. No, takže nakonec je to taková speciální fale, já myslím, že to bude držet, no, tak uvidíme, jo. Co ta vlhkost tím udělá, ale to tam. Jako, mně se líbí, jak fakt ty halogeny svítějí, víš, tak to jako dělají fakt docela dobrý světlo a jo, je to... To je bomba. Vystihne to úplně komplet. Vidíš, tam ani nebylo, že tam je nějaká ještě jakoby chodba. To vidět nebylo, no, to jako čelovkou to neviděl. No. Tak tady byl ten velký blok, ten se odstřelil. Jo, tady už je to obtrhaný, takže tady už nic nehrozí. Celá síň je teďka jak na dlani. Nächstes Jahr will ich den Stollen für Besucher öffnen und einen Verkaufsstand aufmachen. Ein Stück weiter, den Kamm entlang, in Kupferberg, haben sie den Materialhilfstollen geöffnet. Dort strömen die Massen hin, um die Malachithöhlen zu besichtigen. Ihr Verwalter Ivan kam zu uns nach Gottesgab, um uns zu beraten. Allein ist das einfach nicht zu schaffen. No a zprovozňování štoly pro turisty je toho vybudování nějakého zázemí, to znamená nějakou tu kasu, nějaké to občerstvení. Potom si musíš pořídit stupenky, asi tak, jako jsme si pořídili my stupenky. Toto jsou stupenky přímo do štoly Země zaslíbená a Marie pomocná u nás na Měděnci. A pozeptat se, jestli někdo nemá staré mapy, jestli ti je půjčí, nebo aby si se překreslil. Je to dobrý, protože potom víš, co pod tou zemí je, anebo si to musíš zmapovat sám. Tak to je teda práce až na hlavu. To jsem si myslel, že to bude jednodušší. A já si myslím, že každá práce časem přinese své ovoce, i když to trošku díl trvá. No, ale jo, zkusíme určitě. Určitě. Uvidíme. Ale to bychom se mohli zase napít, co vy na to pánové? Myslím si, že jo. Na zdraví. Brozy. Klikáv. Hans, já ti rád pomůžu. A proč to děláš? Ty Tony, po válce jsem přišel. Úplně o všechno. Nemáme vůbec nic, práce žádná. Vedle se jim to osvědčil na tom Kupfenbergu. Já si myslím, že by to mělo opravdu být dobrý. Jo, pomůžeš mi s tím? Určitě. Rád ti pomůžu. Díky. Jo, taky. Jo. Dobrý. Hned se na to. A tobě děkuju za radu. Určitě. Když budeš potřebovat, dáme to dohromady. Díky. Takže na ty naše krásné Krušní hory. Zase. Určitě. Prost. Ty kopečky za to stojí. Prost. Pro dobrou věc. Ahoj. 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 Das Einzige, was Ivan aus Kupferberg nicht erwähnt hatte, war Marzevilla. Alle fragen mich, ob es sie denn nicht störe, wenn ich den Stollen für Besucher öffne. Ob ich Marzevilla nicht aus dem Schlaf geweckt habe, weil überall über die Berge dichter Nebel quillt. Ob nicht womöglich ich an den Sturm schuld sei, der das Kirchendach in Bergstadt Platten abgedeckt hat. Es überrascht mich, wie sehr die Leute an Märchen glauben. War das so pekný, ta Marzevilla, co? Prosím tě, je to s ní nějak domluvený teda? Jako co se týče těchto věcí, tak každopádně. Zimu jsme jí nechali, ale ono, je to její, ale léto musíme mít podchycený. Má to vykompenzovaný, nebo problémy dělat určitě nebudem. A zimu má...
a s netopírama tady pro sebe, že jo, takže... Ty jsme nakonec domluvili dobře, no, ale tohle by mohl být větší problém. Počkej, počkej, pozvali jsme ji na otevření, jo? No určitě, samozřejmě, to jsem neopomněl, to by mohl být větší průšvih. To by byl průšvih, to je pravda. Tak jo. Tak jo, takže tady je vlastně hotovo, prakticky. Tohle je hotový komplet. Tohle je komplet, ještě tady teda ten kablík přidělat. No tak ale ten zbytek do pátku by mohli dodělat. Jo. To už toho tolik není. Tak vy to odhadnete týden ještě práce. Která se to bude stát, jako tak někdo už nějaký. Jsme domluvený 20. nejpozději. Tak no, přesně, tak to bude. Takže stíháte. Jo. Ahoj, klikáš. Wir warteten das Frühjahr ab. Ich studierte weiter alte Dokumente und im Frühling 1920 machte ich mich mit meinen Kollegen an die Arbeit. Ich hatte eine großartige Truppe. Und war voller Elan. Der Zimmermann Anton aus Arbetam leitete den Bau. Die Schneeräume Miroslav, Hans und Thomas übernahmen die schwersten Arbeiten. Und auch Ivan aus Kupfenberg legte mit Hand an. Wir bauten einen Imbiss, markierten den Weg zum Stollen und bauten eine Brücke. Wir sicherten die Stellen, an denen Absturzgefahr drohte. Als der Imbissstand fertig war, hatte ich das Gefühl, nun könnte nichts mehr passieren. Aber da fing diese ganze Geschichte eigentlich erst an. Jak se tady berete? To krásně voní. Jo, to jsou ty naše škvarkumbroty. To si teda nabídněte. Můžu? Určitě. Děkuju. A co tady děláte? Vy to nevíte? No, to musíte být asi zdaleka. Já totiž tady budu příští týden, touhle dobou, otevírat starý bergwerk Bludná Zuzana. Tady? Jo, tady. A to se nebojíte? Ne. Čeho já bych se bál? No, těch mlh strašných, co tady jsou. Já bejt váma, tak tady vůbec nezůstávám a radši rovnou zmizím. Ženská pohřívá, to je tohle. Ich weiß nicht, ob dieses Weibsbild erwartet hatte, dass ich nur ein Bistro öffne, in dem sie Schmalzbrote kaufen kann. Auf jeden Fall war sie über die Öffnung der Zeche Susanne nicht erfreut. Einen Tag später bauten wir die Brücke. Es war eine barbarische Plackerei. Für eine Brücke, die über einen tiefen Abgrund führt, braucht man die dicksten Stämme. Damals begann Anton zu behaupten, er habe unten im Stollen eine Frau gesehen. Die Männer nahmen sich das nicht zu Herzen. Einen Schatten im Stollen konnten sie nicht erschüttern. Aber mein Verdacht wurde immer stärker. Der Stollen hält jemand versteckt. Papi, slyšeli jste to? Co? Co tam bylo?
Jaký stín jsem tam viděl? To je ta Marce byla určitě. Ne, ne, ne. Co? Marce byla, ty to neznáš. Ne. To je díla z Krušných hor. Ale jo, já jsem něco slyšel takovýho o tom. Není možný. Ale ne? Hele, zase. Není možný. Něco tam musí být. Jo? Určitě tam něco je. Určitě. Papi, já jsem o tom slyšel, ale nikdy jsem ji neviděl. Co jsem na vlastní oči neviděl, to není. To my jsme taky neviděli ještě, ale víme o ní a teď je tam něco slyšet ze zdola. Nevěřím tomu. Nic tam neslyším. Třeba Luč, ať jsme hotoví do tmy. Třeba ještě uvidíme. Zatmět v Krušných horách to nechceš. Já se jdu kouknout po starostovi, jo? Asi bude vědět. Jdem? Jo, mám to. Dobrý den, pane starosto. Chtěla bych se vás zeptat, jak to všechno, ale od úplného začátku bylo. Koho vůbec napadlo důl Mauritius otevřít? Povídejte, přehánějte. Dobrý den, jste z nějaké televize nebo z časopisu, z novin? Tak určitě to zajímá noviny a tady náš pan kameraman je z kabelovky. On má už velké zkušenosti, točil hodně v podzemí. A pak to dáme panu Bruštíkovi, nebojte. Hejte, já teď nemám na to moc čas, protože dneska to slavnostně otvíráme, přijede sem delegace ze Saska, z krajského úřadu, takže je to složitý. Nebojte se, ona je na cestě, zastaví mlha. Myslíte to jistě? V tom případě to není moc na mě, ale Honzo, tady Honza Albrecht, to celý prolet. Ano, zdař Bůh. Nebál se toho na začátku, dostám a je to spíš pro něj, takže... No, takže co bych tomu řekl, začal už můj děda, můj táta, začali prolézat ty chodby, mapovat ty chodby, postupem času prostě se to zvětšovalo ten objem těch prací. Často teda tam byly hodně velký závaly, což mě překvapilo, byly uměle vytvořený. No a pak jsme se přestali bát těch mlh a závalů, prolézali jsme to a objevili jsme tam prostory, které se dají přirovnat k podzemnímu městu a nebo prosím tě, Honzo, to povídáš, tohle jsem nikdy neslyšel. No, ale ty skáka, Honzo tam vlez, celý to zmapoval, my jsme dostali podklady, objeli jsme všechny úřady, vyřídili jsme povolení, no a dneska to slavnostně otvíráme. A můžu se zeptat, máte opravdu všechna povolení od všech? Myslíte jako od všech netopírů, který nám nocujou, nebo od duhy a podobně? Ne, netopíry jsem opravdu nemyslela. Ty letos už budou přezimovávat někde jinde, ale to sem nepatří. No, hlejte, určitě na netopíry myslíme, protože ta štola bude přes zimu zavřená, aby měli klid. To jsem opravdu ráda. Budu vám za to opravdu vděční. A co nějací permoníci, bytosti z podzemí, s těma jste taky domluveni? No já jenom, že naše noviny jsou i pro děti a ty to zajímá. Hlejte, tak tady už vstupujeme na tenký led. My jsme všechno zaplatili, všechny věcní břemena jsme akceptovali a bylo to takhle dohodnutý. Dobře, děkuji vám mnohokrát. To byla poslední otázka. Držíme vám palce. Teď bych jenom chtěla poprosit, jestli můžeme společně s vámi sejít dolů do dolu podívat. Můžete, ale nenarušujte naší akci, pracovali jsme na tom 5 let. Ne, stačíme 3 čtvereční a jsem happy, dobrý. Jo. Dobře. Tak děkujeme. Nashledanou. Ich bereitete alles vor, so gut ich konnte. Ich hatte mir sogar ein deutsches Grammophon mit neuen Schallplatten geliehen. Ich schickte Briefe an alle befreundeten Vereine, sogar nach Sachsen. Von Teplitz bis Eger wussten die Mitglieder des Erzgebirgsvereins, dass das kleine Zwittermühl und Irrgang ihren Stollen öffnen. Lieg auf! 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 Lieg auf
Jo, tady to je v pořádku, to je tady, pojďte. Pojďte, nabídněte si tady, sedněte si. Pojďte, pojďte. Pojďte prosím, sedněte si, posaďte se. Posaďte se. Nechte sednout ty starší. Von Südemühl war die erste Besuchergruppe in Anmarsch. Mit hoher Freude bewirte ich sie und führte sie über den Rundweg bis zur Brücke. Hallo, meine liebe Gäste. Schon ist mir gleich Eintrittskarte angekauft. A takže kdo má zájem, pojďte se podívat do štoly Bludná Zuzana, mám připravené vstupenky a rád vás doprovodím. Vstupenka pro vás, Tony, Tony. Kolik to chcete? 50 haléřů, paninko, pro vás, 50 haléřů. 50 haléřů? A děti mají dneska vstupné zdarma, ale je to krásný, bude se to určitě líbit. No tak. Děkuju, děkuju. Pro tentokrát. No Hans, kde jsi tady vzal, člověče? Velika Bezucha, tak tohle je to Alte Bergbau Bludná Zuzana. Tady ta celá nádhera. To jsem na pro vás připravil, na tom jsem makal a je to teď celý moje. To teda. To je krása. Vidíte to? Vidíte to na vlastní oči? Jo. No to je ale překrásná díra. Pojďte se podívat, pojďte se všichni podívat. Chtěl bych teda přivítat, nebo abych tady pozval předu trošku lidi, kteří se o to asi nejvíc zasloužili. Což samozřejmě za práci asi nejvíc to je Honza a Petr Bohdá, který se tam sklává, ale samozřejmě je to hlavně její dílo. Potom jsem chtěl hrozně poděkovat paní Prchalové vlastně z AB a z partnerského, nebo která zajišťovala partnery v Německu, aby jsme vůbec získali finance na tohleto dílo. A pak samozřejmě Karlovarskému kraji za podporu vůbec, co se týče UNESCO a všeho, takže tady je tam zástupce pana inženýra Kalaše a paní Ženku Valientovou. Takže nemám dlouho povídat, protože je zima a určitě se všichni těšíte dolů, takže určitě to spustíme. A počkej, ještě ne! Ještě ne? Někdo to přistavě, ale víc vátra. A pak tedy, kdo na koho vyšlo oblečení a vybavení, tak bychom šli dolů a potom bychom udělali ještě jednu partu. Ta prohlídka samozřejmě pro lidi bude trošku delší, my to uděláme rychlejší, aby jsme se tady vytřídali a hlavně aby jsme to nezmrzli. Takže, pane inženýre. Pod náma je patro Festenburg, 30 metrů hluboko a zhruba v té 80-90 metrové hloubce je patro Blažej. A to patro Blažej, ta štola Blažej, ústí do potoka Bystřice a vlastně odvodňuje tenhle ten celý dům. Po krajině Krušnohoří panují různé zkazky. Duchové tu vylézají z děr, mlha odsud vlastně nikdy nezmizí a když konečně, tak tu zase fičí vítr. A po loukách pobíhá Marcebela. Nejsem žádný posterát, páral jsem smolil se nějaký nově. Zimně cestaří. To jsou dobrý peníze. To hodně práce. Ale času mám spoustu. Tak pojďte další, pojďte, pojďte. To je nádhera, že jo? Není tam? Není tam Marcebela? Mluvil jste s ní? Co? Já tam něco viděla. Paninko, co máte zase s Marcebilou? Já ji tam viděla. Tam... Co běž, máte běž, zase s Marcebilou? Každý o ní mluví, viděl ji nikdo. Já ji neviděl. Co jsem neviděl, to neexistuje. Prosím vás, jděte dál. Nerozčilujte mě. Marcebila. Pořád jenom nějaká Marcebila. Co děje? Kde se tu bere ta mlha? Eliško, rychle! Lidi, objevila se mlha, pane bože! Utečte! Eliško, utíkej! Všichni pryč!
všichni běžíte. Teď je to jenom mlha. Honzo, co to je? Doprči, říkáš si, že to je domluvený, podívej se. Já nevím, v pohodě, starosto, nic se neděje. Že se to má zaplaceno. Všechno je zaplacený. Marci, ta zváš on genuk. Co jsi jim slíbil? Víš, co jsme si řekli? To byla jen taková legrace. No ale hodně blbá. Meine schlimmsten Befürchtungen bewahrheiteten sich. Marce Billa, oder wie sie den Nebel nennen, wohnt tatsächlich in meinem Stuhl. Jedes Mal, wenn die Besucher zum Eingang des Stollens kamen, holte der Nebel so dicht daraus hervor, dass sich die Leute sofort bekreuzigten und Reis ausnahmen. Mein Unternehmen war am Ende. Warte, Villa, komm raus! Zeig dich, oder ich komme runter und hole dich! Wo bist du? Zeig dich! Wir müssen uns aussprechen, so geht das nicht weiter! Zeig dich, wo bist du? Komm raus! Versteck dich nicht hinter dem Nebel, dir hilft dir nicht. Irgendwo hier musst du schließlich sein. Verdammt. Proč mi to děláš? Nečiním ničeho zlého. Snažím se tady přežívat. A víš, co jsem zažil? A víš, co jsem zažila já? Ale já nemám ani tuhle díru v zemi. A já mám zase jenom ji. Tohle je moje štola, vojáčku. Najdi si jinou. Třeba Mauricius na Hřebeční. Tam ti nebude ani mlha. A lidé tam budou chodit raději. Ale mně se tahle mlha líbí. Teď je krásná, k těmhle horám patří. Já vůbec nevím, proč se jí lidi bojí. To jsem ráda. Wer den Erzgebirgsnebel nur vom Tal her kennt, wird nie begreifen, wie wunderschön ist. Ich kenne den Nebel von oben und ich weiß, wie wunderschön ist. Wie es ist, wenn die Sonne in den Nebel eintaucht oder aus ihm hervorkommt. Und nun kenne ich auch das Geheimnis des Nebels. Ich weiß, warum er in diesem Gebirge so oft zu sehen ist. Jetzt kann ich mir vorstellen, was für schöne Augen hinter seinem Schleier verborgen sind. Ich werde Marzabella nie etwas zuleide tun.